den, vážení diváci. Vítám vás u pravidelného týdenního zpravodajství Strakonické televize. Ve strakonických základních školách přibývají žáci. O příměstské tábory domu dětí byl opět velký zájem. Na romantickou vycházku za úplňku přišlo 600 lidí. Ve strakonických základních školách přibývají žáci. Letos do školních lavic usedlo 315 prvňáčků, tedy o 20 dětí více než v loňském roce. Ve škole Krále Jiřího z Poděbrad přivítali 86 prvňáčků, takže do dvou tříd jich museli posadit 29 a do třetí jen o dva méně. S tak velkým počtem malých školáčků pedagogové příliš spokojeni nejsou. Já bych trošku si postesklil, mě mrzí, že ty prvňáčci jsou v takovém počtu v těch třídách, protože každý i laik si dokáže představit, že v počtu 29 dětí ten kantor se těm dětem tolik věnovat nemůže. Já bych byl radši, kdyby těch počet těch dětí v těch třídách byl nižší. Co se týče nárůstu dětí ve školách, není letošní rok žádnou výjimkou. Již několik let opouští základní školy méně žáků, než jich nastupuje do prvních tříd. Před 4 lety jen tady bylo 362 dětí a dnes jich máme 517. S tím, že ten počet se bude navyšovat, s tím souvisí to, že jsme požádali o navýšení kapacity naší školy, kde počítáme, že ten hraniční počet by byl asi 570 dětí během 3, 4, 5 let. Nicméně větší počet prvňáčků neměl na jejich přijetí v základní škole Krále Jiřího z Poděbrad absolutně žádný vliv. Všichni měli na lavicích připravené balíčky se školními pomůckami, s nimiž je učitelé postupně seznamovali. Někde si ve třídě dokonce i zaspívali. Jak se vám dneska líbilo ve škole? Dobře. Moc hezky. A co se vám líbilo nejvíc? To, jak jsme to seděli v lavici a jak jsem seděl vedle mýho kamaráda. Jak jsme si zpívali. Nejen na prvňáčky, ale i na ostatní žáky základní školy Krále Jiřího z Poděbrad čeká letos jedna důležitá novinka. Letos bychom chtěli trošku akcentovat téma zdravé výživy. Zrušili jsme ve škole bufet, nahradí ho automaty, které z nich jeden je z projektu Mléko do škol, budeme pokračovat v tom projektu Ovoce do škol a ten svačinový automat bude nabízet věci, které budu moci ovlivňovat já i rodiče, takže si od toho slibujeme, že trošku zlepšíme stravovací návyky. Prázdniny definitivně skončily s prvním zazvoněním, se kterým se ohlásil nový školní rok. Ať je tedy pro všechny školáky i jejich učitele rokem úspěšným. Nový školní rok začal také ve Strakonickém domě dětí a mládeže, i když v něm prázdniny vlastně neexistovaly. Během července a srpna se zde totiž konaly takzvané příměstské tábory. Příměstské tábory nejsou ve Strakonickém domě dětí a mládeže žádnou novinkou, ale v poslední době je po nich velká poptávka. Byly léta, kdy o ně nebyl zájem, ale vzhledem k tomu, jak ubývá hlídacích babiček, takže v posledních 6-7 letech je zase docela velký boom a i v posledních letech ty počty příměstských táborů zvyšujeme. Pro rodiče je podstatné, že je o jejich děti postaráno a že mají celodenní program. Tábory mají i další nesporné výhody. Určitě je to finanční stránka pro rodiče, potom to, že dítě ráno přijde, odpoledne odchází domů, protože ne všechny děti zvládnou odjet od rodičů a hned spát někde třeba celý týden. Příměstské tábory s každodenním programem od 8 do 16 hodin, včetně zajištěných obědů, jsou různě tematicky zaměřené a děti si mohou vybrat podle svého zájmu a věku. S kamerou jsme navštívili filmařský tábor, který vedli student Písecké filmové školy Aleš Koutenský a Matěj Kosák. Se svými svěřenci byli spokojeni. Oni už jsou trošku starší, že už nejsou úplně nejmladší, takže jsou docela chápaví a myslím si, že to zvládají a že to je super. Filmařský tábor nazvaný Od scénáře po střih se ve Strakonicích konal poprvé. Přihlásilo se na něj 9 dětí, což byl optimální stav, aby si všichni mohli všechno vyzkoušet. Probrali jsme prakticky úplně celou tvorbu filmu úplně od začátku, takže co se týče scénáře, co se týče storyboardu, co se týče přípravy dialogů, rozáběrování a tak dále, až po samotné natáčení. Děti se v praxi seznámily se všemi filmovými profesemi. Na chvíli byli režiséry, scénáristy, kameramany a zvukaři. A která profese se nejvíce líbila Vojtovi Smolovi?
Tak asi režisér. Mladí filmaři si během týdne napsali vlastní scénář a natočili podle něj asi 4minutovou komedii s lehce tajemným názvem. Před pizzou za pizzou nikdo nesmí stát. Pointu komedie vám pochopitelně neprozradíme, ale můžete ji zhlédnout na YouTube kanálu Ken Production. A ten je taky tvůj? Jo. Ohlasy na filmařský tábor v Domě dětí a mládeže byly pozitivní a tak Aleš Koutenský s Matějem Kosákem by v něm rádi pokračovali. Kdo ví, možná se ve Strakonicích objeví budoucí tvůrce světové kinematografie. Na procházku Strakonicemi za úplňku si vyšlo více než 600 lidí. Zlákal je nejen krásný letní podvečer, ale i letošní téma romantické vycházky Cesta vody. Již po šesté uspořádal odbor školství a cestovního ruchu procházku městem za magického úplňku ve spolupráci s ochotníky, šermíři a dalšími spolky. Tak hlavním tématem vlastně letošní prohlídky města za magického úplňku byla Cesta vody. Tím jsme návštěvníkům vlastně chtěli přiblížit pověsti nebo příběhy s vodou spjaté. Magická procházka začala u pětikolského jezu u lávky pod pivovarem dramatickým stvárněním pověstí Poupě Leknínu o vodníkem utopeném chlapci na Blatském rybníku nebo o svérázné kmotřičce, která vodníkovi vypustila dušičky z hrníčků. Příběhy strakonických pověstí se hrály místní ochotníci pod režijním dohledem Václava Nováka. U Otavy nechyběli ani voraři, kteří k této řece neodmyslitelně patřili. Magických zastavení ve městě bylo 5. Za měsíčního svitu pokračovaly strakonické příběhy na hradě a u hotelu Bavor. Poslední zastavení bylo na prostranství pod hvězdou, kde se představil balet Jihočeského divadla. Ve Strakonickém kulturním domě mají za sebou premiéru první taneční pod vedením Romany Motlové. Ve Strakonicích byly úspěšně zahájeny kurzy společenské výchovy a tance pod vedením Romany Motlové a jejího bratra. Oba tak navázali na práci svých rodičů, kteří před lety taneční kurzy v kulturním domě vedli. Na své první taneční si ale Romana Motlová, mistrně České republiky v latinskoamerických tancích, příliš nevzpomíná. Já, abych řekla pravdu, já snad ani první taneční nepamatuju, protože fotek vídám, že mi byly asi 3 roky, kdy mý rodiče v tomto sále učili, a já ani snad nebudu říkat před kolika lety, taneční. A my jsme vlastně tady jako celá rodina trávili sobotní, páteční večery. Takže moje první taneční byly asi ve 3 letech. Zájem o taneční ve Strakonickém kulturním domě, jehož pořadatelem je letos Městské kulturní středisko, byl velký. Do základního kurzu se přihlásilo téměř 80 mladých zájemců o společenský tanec a společenskou výchovu. Ono taneční není, řekla bych, že v Evropě tak obvyklá záležitost. A pakliže taneční jsou, tak je to pro určitou skupinu lidí a řekla bych, že je to vyšší vrstva střední. Protože je to poměrně nákladná věc, oblečení, kurzovné. Zaplať pánbů v naší republice se to pořád drží, že vlastně kdo chce, se těch tanečních může účastnit. Já bych si strašně přála, aby těch 11 večerů bychom tady prožili v nádherné atmosféře, velmi přátelské atmosféře. Aby jsme se hodně nasmáli, ale zároveň jsme se i hodně naučili. Ať je to tanec, ať je to společenská výchova, ať je to styl oblékání, nebo líčení, nebo prostě cokoliv, aby to neslo do těch životů něco, co nebude jenom teď, ale co jim bude pomáhat nebo je bude provázet v dobrém i třeba za 20, za 30 let. Neobvyklé na první lekci v kulturním domě bylo, že přišlo o něco víc chlapců než dívek. Většinou tomu bývá naopak. Maminka Romany Motlové proto dohlížela, aby přebývající páni neseděli dlouho. Počáteční lekce po slavnostním zahájení pokračovala ve svižném tempu a tak všichni brzy zvládali první kroky základních společenských tanců. Já to tak nějak beru jako přípravu na maturiťák, na který taky vždycky velká sláva. Vždycky jsem chtěla umět tancovat, takže si myslím, že tady se mi to dostane, aspoň ty základy. Myslím, že jsou přím vyučující a i jako taneční partner, kterého jsem si předem domluvila, je můj kamarád, takže jsem spokojená naprosto.
Maminka trochu očekávala, že půjdu do tanečních, protože tam sama chodila a chtěla mě tam taky vidět, ale částečně jsem si to vybral sám. Přes počáteční obavy spojené se změnou pořadatele a vyučujících lektorů jen pár měsíců před zahájením tanečních kurzů byla nakonec jejich kapacita v kulturním domě zcela naplněna. V parku nad hradem u bysty proslulého dudáka Josefa Režného byla po více než roce nainstalována pamětní deska přibližující návštěvníkům Strakonic jeho význam jako sběratele lidových písní, etnomuzikologa a folkloristy. Informativní text je napsaný v češtině, angličtině a němčině. A pojďme ke sportu. Extraliga České republiky v požárním útoku teprve podruhé ve své historii zamířila do jižních Čech. Téměř stovka hasičských družstev změřila své síly v Zahorčicích na Strakonicku. Extraligu České republiky v požárním útoku hostila poprvé malá obec Zahorčice na Strakonicku se 60 obyvateli, která extraligovým sportovcům nabídla skvělé podmínky ve své nové Bobr aréně. Tato aréna byla vybudována částečně své pomocí a byla vybudována hlavně pro hasičský sport. Do Bobr arény se sjelo 54 týmů mužů a 10 týmů žen z celé České republiky. Dobrovolné hasiče ze Strakonicka reprezentovali Kalenice, Bezdědovice, Doubravice u Volině, Drahkov a Přechovice. Nejúspěšnější z nich byli kaleničtí, kteří se umístili na velmi dobrém 6. místě s časem 16,8 vteřiny. Dneska soutěž parádní, trať připravená, počasí vyšlo, organizace suprová, no a co se týče našemu útoku, tak letos nejlepší náš čas a hlavně nejlepší úspěch na extralize. Pro Kalenické rozhodně nebyl jejich úspěch v extralize náhodný, neboť se tomuto sportu poctivě věnují. V této sestavě běháme takový druhý, třetí rok. My kluci jsme tři nejmladší, jako kluci už jsou starší, ty už běhají o nějakých 15. My tak v rámci 5 let běháme. To je ten požární sport, takový v této sestavě 5 let. V požárním útoku se měří čas do sražení prvního terče. V Zahorčicích byli nejúspěšnější muži z Prchalova u Ostravy s časem 16,24 vteřiny. V kategorii žen vyhrálo družstvo Chrášťan z okresu Litoměřice, které trať se zásahem na cíl zvládlo za 16 vteřin. Ze Strakonicka byly úspěšné ženy z Nihošovic, které skončily jako 7. Ještě ten den hasičská družstva odjela do Jarunic na Českobudějovicku, kde extraligový seriál pokračoval. Vážení diváci, na závěr se ještě podívejme na další díl seriálu o důležitých archeologických objevech ve Strakonicích. Tentokrát se vypravíme do areálu hradu. Na velkoplošném archeologickém výzkumu v areálu Strakonického hradu v roce 2006 se podílelo také archeologické oddělení pražské společnosti Archaea. V té době bylo prozkoumáno téměř celé druhé nádvoří hradu. Odkryto bylo dalších 26 hrobů, které náležely k pohřebišti v areálu Strakonického hradu, které můžeme datovat někam do druhé poloviny 12. století. Zásadní byl objev zaniklého východního křídla hradu a části křídla severního. Zde byly odkryty dvě pece a na základě nálezu v jedné z nich můžeme tyto pece datovat někam do druhé poloviny nebo zánikový horizont někam do druhé poloviny 13. století. Kromě toho byla objevena celá řada objektů, například objekt na odlévání zvonu, který se nacházel v blízkosti hradní studny, datovaný je také do 13. století. V letech 2009 až 2010 se uskutečnil výzkum související s rekonstrukcí severního křídla hradu. Byly zdokumentovány zdiva severního opevnění ze 14. století. V prostoru černé kuchyně a přilehlého dvorku byl sledován vývoj od 14. až do 19. století. Podobný vývoj byl sledován i v prostoru bývalého pivovaru, dnešní objekt proti kostelu. Příštím díle nahlédneme do bývalé hospody u Kata. A to je ze zpravodajského bloku Strakonické televize vše. Přeji vám krásné ještě letní dny.